Dobrý den k novému roku, přátelé. Dobrý den. Jak už je vlastně takovou naší tradicí bizarní, tak jsme byli požádáni přáteli udělat rozhovor, kde bychom nějak zrekapitulovali loňský rok, to znamená rok 2018. Já myslím, že to nějak zvládneme. Ten rok samozřejmě začal v české politice prezidentskými volbami a zvolením Miloše Zemana. Byla to, myslím, obrovská bžunda, i když výsledek byl, nebo vlastně výsledek byl těsný a dopadlo to dobře, že jo, prezidentem se stal odpůrce islámu a lidový bard Miloš Zeman. Já myslím, že v tom, jako už v loňských prezidentských volbách, na tom ani tak nebyl zajímavý vítěz jako poražený, protože, nebo poražená strana, protože jsme zase viděli tu neuvěřitelnou hysterii kolem simulákra, v tomto případě Drahoše, že jo, Jiřího Drahoše, ze kterého byl vyráběn ten zachránce národa, obrovský akademik a podobně, jenom aby dotyčný akademik potom totálně vyhořel v televizních debatách, kde vlastně se ukázalo, že, jak to říct, že to byla nádoba prázdná, že jo. A mě na tom zaujalo mimo jiné i to, že jsem byl osobně svědkem, jak i někteří takzvaní sluníčkáři to nakonec hodili Zemanovi, protože ten Bartoš tam, teda pardon, Drahoš tam tak nádherně vyhořel. Máš ty k tomu nějakou glosu? Možná snad jenom to, že to zase ukázalo, my se k tomu ještě dostaneme asi během toho hovoru, asi jo. Ale že to znova ukázalo bezmocnost médií, že je možné utratit 1 miliardu, 2 miliardy, 6 miliard ročně, cpát tu propagandu do lidí znova a znova horem a dolem a ono to stejně nemusí zabrat. Nakonec stačí jeden starý chlap, ještě bez nějakého odpovědného týmu a celý to smete. Podle mě to hodně potvrzuje rostoucí slabost těch současných elit a on to není jenom v tomhle. My se dneska asi budeme bavit i o žlutých vestách, možná o Salvínem. Znova a znova se to opakuje. Už tam není ta síla, která bývá. Tak Zeman není obyčejný starý chlap. Zeman je Zeman, že jo? Je to poněkud výjimečný starý chlap, ale bylo to tam vidět. A co mě ještě k tomu, následně, když se vezmeme Zemanovo prezidentství, tak je hrozně zajímavé, jak to sleduju na těch sociálních sítích a podobně, jak ty útoky proti němu vůbec nejdou po podstatě, jako by se té podstaty ti jeho odpůrci, jako by se jí báli, že jo, říct, co je vlastně Zeman. A jdou po takových v podstatě pitomostech, že jo, červené trenky a alkohol a podobně, ale vlastně ta podstata, oni se vlastně bojí upřímo pojmenovat. A já myslím, že ty jsi pak podstatu do značné míry pojmenoval, protože my tady máme chronologicky ten rok trošku jako tahák, protože se ti podařilo někdy v únoru, v březnu vydat knížku Prolomení hradeb. Mm-hmm. Mám o ní něco říct, aby se o ní nemusel mluvit ty, že jo? Předpokládám, že diváci už to četli nebo o té knize vědí. Je to velice poctivý pokus sociologickýma metodama odhalit, co se to vlastně děje se západními společnostmi, včetně té české. A proč tak snadno podléháme migraci, imigraci, proč jsme v takovém rozkladu, v jakém jsme. Tu hlavní Petrovu tezi asi znáte už všichni, že jo? Je to v podstatě o tom, že jsme si tady vytvořili jakousi novou aristokracii, skupinu lidí, která je zainteresována na tom dojít co největší granty, dotace a podobně na sebe větší nesmysly a sama sebe utvrzuje ve správnosti svého počínání a přisává k sobě další společenské vrstvy nebo lidi z nižších vrstev, kteří doufají, že do té nové aristokracie budou tímto způsobem nějak kooptováni. A ta nová aristokracie není schopna sebereflexe, jako každá, že jo, zdegenerovaná aristokracie. Mně se na tom osobně líbí, že ta knížka i trošičku jako souzní s tím, co jsem dříve vypozoroval a tvrdil já, a sice, že do těch vládnoucích vrstev jsou kooptováni lidé podajní, lidé zbabělí a podobně. A když bych měl být kritický, já trošičku budu, ale není to moje kritika, ale slyšel jsem ji od člověka, velice vysokého akademika a našeho člověka, kterému nicméně vadil takový ten trošku učebnicový nebo skriptový styl, jo? Takové ty otázky pro čtenáře a podobně. Jo. A já jako vím, proč mu to vadilo. On měl obavy, že tímto způsobem to odradí takové ty hodně hoch akademické typy, ale ty jsi to vlastně už mnohokrát říkal, proč to tak je, že jo? Že prostě napsat tu knihu takovým tím způsobem 200 stran textu a 200 stran poznámek a odkazů na literaturu by bylo lze.
že jo, ale trvalo by to třikrát díl. Bylo by to dražší, trvalo by to déle a popravdě řečeno, nemyslím si, že by tady v Čechách byl někdo, nebo že by aspoň významná skupina, která takhle tu knihu nebere, a když tam napsal 20 stran poznámek, že by jí brala. Jasně. Že by začal já si to, já si to myslím taky, že to je přesně takové to, kdybyste mluvil méně lidově, kdybyste mluvil víc, jsem slyšel tolikrát, že jo, ale to je pokrytectví, že jo, jak snobové bývají pokrytci. Takže k té knize, že jo, opožděně ještě jednou blahopřeju. Děkuju. A slyšel jsem, že chystáš nějakou novou? Nebo... Já, než se dostaneme k dalším knihám, jenom se vrátím k tomu, co podle mě trochu ta kniha ukázala. Ne o té knize, ale o české společnosti. První věc, ty tisíce a tisíce kusů, které se prodaly, vlastně už byly ty 4 dotisky, ty ukázaly, že tady opravdu je hlad po nějakém hlubším přemýšlení o té věci, že tady je hledání souvislostí. A to sice mezi těmi lidmi, kteří se označují za nějaké povrchní xenofoby a spodinu společnosti, a nevím, jak se tomu ještě říká, a o kterých tady koluje jakási legenda, že se nezajímají o nic pořádného, že se spokojí s nějakým sloganem, tak tihle ty lidé jsou schopni trávit hodiny a dny tím, že něco studují, že hledají souvislosti, že zjišťují, jak to opravdu je. To je jedna věc. Druhá věc, protože já na svém e-shopu vidím lidi, kteří to kupují, a čas od času mi někdo napíše e-mail, který se nějak té knižce vyjádří. Většinou to jsou pozitivní e-maily, když to někoho nezajímá, tak mi nic nenapíše. Ale ty pozitivní e-maily, tam je to opravdu od prodavaček po univerzitní profesory, ředitele nemocnic a podobně. Spousta právníků, spousta lékařů a takový lidé. Takže opravdu je vidět, že to zasahuje celé spektrum společnosti, že to není jedna vzdělanostní vrstva nebo jedna přímá vrstva. V zásadě jsou tady lidé, ano, jsou to spíše lidé řekně nad 30, dokonce ještě víc lidí nad 50, ale je tady opravdu hlad potom napříč společností zjistit, co a jak. A třetí věc, kterou ta kniha ukazuje, i pro mě trochu překvapivě, je ta děsivě panická a hysterická reakce, kterou to vyvolává v té kavárně nebo neomarxistech, nebo to jedno, jakým kruhům budeme říkat. Teď před pár dny jsem chytil na Facebooku takovou poznámku o tom, že nechat někoho samotného s tou knihou je nebezpečné. Ale opravdu oni to berou jako nebezpečí. Aha. Jo, prostě jenom to, že by někdo se do té knihy mohl koukat, že by se nějak mohl nakazit nebo něco takového. A konec konců ono vlastně za ten rok, co ta kniha vyšla, se neobjevil jediný pokus vyvrátit ty argumenty. Tak Petře, zase tomu se nedív, že tě přerušu. To přece z české historie dobře známe, že byli jsme tady chartu 77, kterou celá společnost povinně odsuzovala, ale nikdo ho nečet, že jo, takže to není nic. Jo. No prostě opravdu ta kniha budí paniku. Ale když jsme u toho, co se to z povedu nepovedlo, ono vlastně, řekněme, že odrazovým můstkem k téhle knize bylo to, že před 2 lety se mi nepovedly senátní volby, a rozhodl jsem se, že se budu dělat víc psaní a méně volba. Ty jsi byl teď letos v takové podobné situaci, myslím. No tak zkusili jsme na, řekněme, bylo v tom částečně nabadání přátel, částečně jakási touha znovu proniknout, nebo podívat se, nebo prožít si rodný kraj, severní nebo nejsevernější Moravu, Ostravsko. Pokusil jsem se o senátní křeslo v obvodu Ostrava-Jih. A zatímco před těmi 2 lety jsem získal 8%, tak teď jsem získal 4%. K obrovské radosti sluníček a kavárny. Že jo. V těch volbách se, nebo při té přípravě se nepodařilo cokoliv, co se podařit nemohlo. To znamená od sponzorů, kteří nakonec dali ruce pryč, až po různé další věci. Nicméně, zkrátka, poselství pro mě je podobné jako pro tebe tehdy. Teď už jsem fakt ta politická mrtvola, řekněme, a jako taková si teď teda teprve můžu dělat opravdu, co chci, a to teda budu, a to teprve rozjedem. Občas si říkám, že je možná, jestli to není trošku pozdě v 50 letech si začít dělat, co chci, ale snad nikdy není pozdě. Máš ty k tomu nějakou třeba povzbudivost, nebo naopak? No, já ti rozhodně přeju to, že seš tak volný, jako jsem volný já, protože je to bezvadný, ale jenom tak já, jak jsem to sledoval víceméně na dálku, mě v tom, musím říct, mrzela role SPD, což je ta velká silná strana, od který bychom asi všichni čekali celý národ, že bude podporovat takové projekty, jako je třeba tvoje senátní kandidatura.
a který se překvapivě zachovali úplně jinak. Jak jsi to prožil ty? Já jsem to prožíval ze strany SPD jako hloupost v podstatě. Takhle to řeknu. Divil jsem se, že jejich kandidátka získala víc, no a tak oni oblepili obvod, že kandidátkou s panem Okamurou na jednom plakátu. Takže jsem se divil. Hloupost na druhé straně, protože řekněme, ani já, ani ona jsme neměli šanci na těch 50%, ale v součtu by to bylo procento, řekněme, pěkné a mohlo by být odrazovým můstkem nějaké spolupráci. Já mám totiž pocit, a to je už trošku osobní, že dokonce ani regionální politici z SPD z toho nebyli nadšení. Což je vidět na tom, jak se ke mně, řekněme, někteří následně skoro omluvně chovali, což kvituju pochopitelně. No, ale bylo by poraženecké říct, že to byla ztráta času a peněz, protože při nejmenším jsem se opravdu, abych tak řekl, znovu seznámil a obšlapal jsem si jeden z nejzajímavějších sociologicky, politicky obvodů v téhle republice a taky jsem tam získal řadu, řekněme, dobrých přátelství a kontaktů, zejména s regionální stranou nebo hnutím nezávislých. Těm bych za spolupráci poděkoval a tady se o to místa zamával. No, tak jako přejdeme teď od těchto věcí a půjdeme, řekněme, k velké politice. Někdy v tu dobu, někdy v létě, byla konečně jmenována vláda, že jo, Babišova a Hamáčkova. K tomu máme něco? Je k tomu něco, co říct, tak nějak? Já bych řekl, že v zásadě ne. A to ne proto, že my bychom tady neměli nějaké analýzy, my bychom tady mohli teď asi hodiny říkat různé moudrosti o tom, ale protože ono se toho vlastně tak moc nezměnilo. Když se podíváme, kteří lidé sedí na úřadu vlády, jsou to ti stejní, co tam seděli za Sobotky. V těch různých komisích a tak. Když se podíváme, jak si lidé sedí na ministerstvu zahraničí, jsou to stejní, jako tam seděli za Sobotky. A tak jako mohli brát úřad po úřadu, možná, že občas někam trochu jinam tečou peníze, ale jestli někdo čekal nějakou zásadní změnu, tak té se nedočkal a ani nemohl dočkat. Což je zajímavé a což mi pěkně přihrává k dalšímu tématu, kterým je Babišiáda, protože jo, ty říkáš, jsou tam stejně lidé, kteří za Sobotky. Já bych byl ještě důraznější vlastně, že některé věci, které tady v téhle zemi nás všechny opravdu štvou, opravdu trápí, jako je, co já vím, chování České televize, cenzura sociálních sítí, vládou podporovaná nebo přinejmenším krytá. Všechny tyhle věci se nezměnily, možná naopak zhoršily. A přitom to jsou věci, které by, jsem přesvědčen, ti ministerští úředníci nějakým způsobem pohlídat mohli a měnit alespoň pomalu mohli. Takže tady je spíše, než, tady vidím buď nezájem nebo naprostou neschopnost premiéra tedy s tím něco dělat a v podstatě premiérovu slabost vůči jeho sociálnímu partnerovi, nebo pardon, koaličnímu partnerovi, protože zatímco ti anonističtí ministři mi připadají takový nijací, vlastně neznáme, pokud neudělají nějaký průser, jako Ťok z dálnici, tak ti socialističtí ministři jsou často velmi ideologicky vyhranění, že jo. Hamáček, ten Petříček, nebo jak se jmenuje, ta ministryně školství, to ani teď nevím, jak se jmenuje, příšerná baba prostě. A jsou ministryně sociálních věcí. A ministryně sociálních věcí prostě. Takže socialisti si drží ty v podstatě nejdůležitější ministerstva, ať silová nebo ta, která zasahují do každodenního života a tam dál pokračují v takové té, jako řekněme, dinsbírovské neomarxistické politice. A Babiš to kryje. Proč to dělá, čert ví? Ale je zajímavé, že mám tady teda heslo Babišiáda 17. listopad, je zajímavé, že ten Babiš, který tenhle ten brutální neomarxismus přinejmenším kryje, tak přesto je kavárnou vnímán jako, řekněme, nepřítel, jako patriotický politik, jako Zemanovec, nebo jak to nazvat. A jsou vůči němu vedeny ty neuvěřitelné útoky, které jsme viděli právě na podzim tohoto roku. Máš vůbec nějaké vysvětlení, proč ten Babiš, který vlastně dělá kavárenskou politiku, je kavárnou, tak nedá vidět? Já prostě nějak nedovedu věřit tomu, že to je kvůli dotacím a Čapímu hnízdu, že jo? To je... Ne, samozřejmě, že to není kvůli Čapímu hnízdu. Konec konců, téměř každý z těch, kdo organizují ty protibabišovské demonstrace, sám jede v nějaké kauze, která je větší než Čapí hnízdo. Samozřejmě. Takže to,
v tom to není. Myslím, že si dobře chytil ten rozpor, že ti lidé, kteří, protože on to opravdu je tak, že ty stejné skupiny, které organizují ty protibabišovské akce, to jsou ty stejné skupiny, které dneska fakticky ovládají předsednictvo vlády a kteří Babiše tam ukolují. Když se podíváme na ty různé komise pro rovnost a komise pro kulturu a podobně, to jsou ty stejné neziskovky, které potom organizují na tom Václaváku ty nepokoje. Takže oni fakticky dělají revoluci sami proti sobě. A mně připadá, že tam už ani nejde o to udělat nějakou revoluci, kdybychom se jich zeptali, co vlastně chtějí, čeho chtějí dosáhnout. Tak oni nevědí. Ano, ano. Chtějí nové volby, nechtějí nové volby. Nelze už mít více cenzury, že jo? Ano, ano. Nelze více lhát v České televizi, než ano, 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 ano. Oni mají všechno. Ano. A oni vlastně ani dokážou říct ani přibližně, kromě takových nějakých neurčitých frází, co by vlastně chtěli, ale co je velice podstatné, udržují premiéra pod tlakem, neustále mu ukazují, kdo má tady skutečnou moc. Premiér Babiš není takový ten člověk, který pokud nejde zrovna o jeho peníze, tak aby šel do nějakého konfliktu. Takže nakonec dostávají, co chtějí. A jak to může dopadnout, vidíme na té sociální demokracii, kterou se taky zmínil, která fakticky jako strana přestala úplně existovat, nemá už žádnou svoji strukturu, svoji ideologii, svoje zájmy. To už je jenom ten chumáč těch sorošovských neziskovek a amerického velvyslanectví, ze kterého se občas vynoří nějaký aktivista, a mluví jménem sociální demokracie. Mě ti dokonce napadlo, jestli celá ta Babišiáda trošku žertem, jestli to není jenom takový tunílek na dotaz, nebo na Sorošovy peníze, nebo na ty nevládkové peníze, že jo. Vykazujeme činnost, děláme demonstraci, tím pádem se ten cash točí a jestli to není celé takové trošičku tunelování Soroše, když bych tak jako to řekl jednoduše. Já si myslím, že to tam jo. Je, ta snaha vykazovat činnost se tam klíčová. A také nečekejme proto, že to skončí. Jo, teď jsou ti lidé pravděpodobně někde v Alpách, ale 4. 5. ledna se vrátí do Prahy a už začnou zase představovat, teda začnou připravovat další kolo, já nevím, týdne nepokoje, nebo týdne neklidu, nebo já nevím, co to budou bude dělat. Bude výročí, že jo, Zemanovy volby, no, se ano, bude Palachův týden, tak v únor bude výročí, jasně, takže jasně. Počítejme s tím, že se zase objeví nějaký další strýček brady a že všechno půjde do kola. A ještě si neodpustím, byť jsem o tom během roku velice často mluvil jednu věc, která je mě jako veteránovi 17. listopadu toho pravého velmi proti srsti a jako akademikovi. A to je, řekněme, úloha dvou zlorektorů, když to tak řeknu, Zimy a ježíš, jak se jmenuje ten brněnský Beka, že jo? Právě kolem těch kraválů 17. listopadu. Protože oba dva ti chlapi byli v roce 89 jeden kandidátem a jeden nezletilým členem komunistické strany Československa. To znamená, to byli ti nejodpornější kariéristi a v podstatě kolaboranti ze studentských řád. Ale jich bylo málo, jo, těchhletěch, jo, to hrstka v podstatě už tehdy. A když tihleti chlapíci dneska mluví jako za ty revoluční studenty a proti té hrozné vládě, že jo, proti tomu prezidentovi, který naopak byl jedním z mužů toho roku 89, tak je to velmi eklózní, spíše z takových jako morálních důvodů. Tady bych zdůraznil, jestli mohu, že mě nevadí, naopak to pokládám za správné, že někteří ti exponenti bývalého režimu se chytli v tom novém režimu a udělali kus práce a měli třeba další kariéru a dobrou. Kdyby ten rektor Zima, který je lékařem, měl super skvělou kariéru jako profesor medicíny, a třeba se i stal rektorem v pořádku, protože to znamená, že prostě kdo byl schopný za minulého režimu, je schopný dál, ten režim je schopný toho člověka nějak využít, nebo tak nějak to, jak to říci, ale když ten člověk se teďkom odkazuje k tomu a hlásí se k tomu převratu vlastně a takhle, tak to je něco naprosto zrůdného, mi přijde. Ve stejný den, co se u nás házely ty věnce do těch odpadkových košů a podobně, tak ve stejný den tam vypukla takzvaná vzpoura žlutých vest. Já bych to nechal zhodnotit tebe, ale divákům zmíním, že kde si jsem teď četl bonmot, že málo která země je tak dobrá v dělání revolucí, protože francouzský DAF, když se teda jednou za čas rozjede, tak ten to je neuvěřitelné zvíře, které se nedá srovnávat s žádným jiným evropským a možná ani světovým DAVem. Tak žluté vesty, Petře. Já začnu tím, že
srovnám tu úpadkovou aristokracii před minulou francouzskou revolucí, protože francouzský král, ten Ludvík XVI, prý řekl, francouzský král nikdy nenechá střílet do francouzského lidu. A raději padnu, nechal svůj režim padnout, než by nechal střílet kanony do dělnictva, tehdy to nebylo dělnictvo, takové to rolnictvo a městská chudina a tahle ta směs. Myslím, že dnešní aristokracie by už střílela bez problémů, což bylo vidět, že tam bylo několik mrtvých během těch nepokojů a nebyly to, že by, a nebyly to nějací chuligáni, kteří by agresivně útočili na policisty, jedna z nich byla důchodkyně a byli to takový lidé, kteří opravdu nebylo zapotřebí proti nim používat nadměrně sílu. Ale myslím, že ještě víc nám ukáže, když se na ty žluté vesty podíváme v kontextu toho, co se dělo během celého roku. Protože viděli jsme Chemnitz, věděli jsme masové demonstrace v Londýně, které skončily osvobozením Tommyho Robinsona. Viděli jsme Salviniho nástup v Itálii. A viděli jsme spoustu dalších věcí. A tady se najednou naskýtá ten obraz té vládnoucí vrstvy, která je schopná odvést v poutech důchodkyni za to, že napsala něco neslušného na Facebook o tom, kdo jí přepadl na ulici. A tuhle tu důchodkyni pak jsou schopni zavřít na měsíce natvrdo. Ale ten stejný režim není schopen potlačovat už ty masové věci. To znamená, tam, kde narazí reálně na odpor, ti lidé jsou zbabělí, utíkají. Tam, kde si mohou najít někoho, kdo moc neklade odporu a působí slabě, tam si na něm smlsnou. Čekejme, že tenhle ten trend bude ještě větší. Takže je to i o tom, tam, kde se lidé dokáží zorganizovat, tam, kde i třeba fungují trochu agresivně, tam pravděpodobně ten režim s ním bude zacházet docela slušně. Tam, kde to bude obráceně, tam, kde se lidé budou snažit být vůči režimu mírní, poslouchat zákony a doufat, doufat prostě v to, že ta druhá strana bude taky slušná, tak se obávám, že budou dopadat jako ta důchodkyně, kterou odvedli v poutech za to, že poté, co jí znásilnili ti imigranti, tak napsala na Facebook něco neslušného o imigrantech. Já celkově mám z toho trendu docela radost, protože to ukazuje hodně neschopnosti. Samozřejmě je to protivné v tom, že to je brutální, ale ukazuje to, že režim má méně a méně schopností ty nepokoje potlačovat. A to se mi zdá, že tím klesá riziko, že se dostaneme do toho, že půjdeme tím nejhorším scénářem, a to je sice pokojné podřízení se bez jakýchkoliv excesů. Tam je jedna hrozně zajímavá věc, jak to všichni to pozorujeme na dálku, to dění v té Francii a dalších zemích. Je třeba si uvědomit, že to ano. Vlastně těsně před Vánoci prošplouklo do Belgie, která teda je hned vedle, že jo, do Nizozemí, a že se začaly objevovat žluté vesty v Anglii a ve Švédsku a ve Švédsku dokonce. Ale tam je jedna zajímavá věc, kterou jsem velmi pozorně sledoval, a sice kde jsou ti Arabové z těch, řekněme, čtvrtí na okraji Paříže a jestli bude nějak jejich přítomnost vidět v těch francouzských událostech, a nebyla. Snažil jsem se na to ptát spousty lidí. V zásadě to vypadá asi tak, že ti kluci z těch předměstí, kteří byli ohromně dobrý, když měli ve 20 chlapech přepadnout policejní hlídku, uměli zahnat policejní auto, že jo, a tak dál, tak najednou vidí Francouze, před kterými ti policajti utíkají. A to je úplně jiná situace, na to nebyli zvyklí, a tady zase, že jo, islám praví, nechoď proti jaksi vyšší síle, že jo, a jak se zdá, já jsem možná moc velký optimista, tak francouzští obyvatelé najednou zažívají to, co znali francouzští koloniální důstojníci někde v Maroku, když vlastně ukázali těm Mohamedánům sílu, tak ti Mohamedáni byli takhle malincí. A najednou ta francouzská střední třída, řekněme, nebo dělnická třída ukazuje sílu. Ne, že by šla proti Mohamedánům, ukazuje ji na těch policajtech. Jo? A ti Mohamedáni se stávají takhle malinkými. Doufejme, že to tak je, protože to může vyvolat zajímavé pnutí tady, protože uvědomme si, že v tom mají sluníčkáři pravdu, že ne každý Mohamedán je hned jako atentátník. Jo? A kor ve Francii to bude platit, kde ty migrační vlny jsou mnohem strukturovanější než jinde. A že tady můžou ti sekulární muslimové jen podle jména, jo? Formální muslimové najednou vidět nějakou jinou sílu, se kterou se stotožnit a která
pro ně může být atraktivnější než ten imám z mešity nebo ty slečny multikulturalistky. No a druhá věc, která mě moc baví na žlutých vestách a na těch paktech, je, a to by zase bylo na hrozně dlouho, je, že to vlastně ultimátně vyvolali nesmyslné ekologické fantasmagorie prezidenta Macrona, že jo, kolem snížení emisí a tak. Já se do toho nechci tady fakt zapletat, řeknu jenom tolik. Z hlediska ekologického nebo environmentalistického jsou všechny tyhle ty, pardon, rýma, jsou všechny tyhle ty nápady o emisích, o skleníkovém efektu, o vegetariánství nesmysly. Netvrdím, že ublíží, ale přinejmenším nepomohou. Jo? Takže je zajímavé, že ta evropská nová aristokracie naskočila na naprosto bludné, to jsou bludy všechno, jo? Na naprosté ekobludy, a že ty nakonec možná zlomí vás. Je to taková jako karma zajímavá. Jo, ano, ten idiotismus, když to tak řeknu, opravdu stoupá. Mimochodem, když jsme u těch blázních ekologických věcí, byly kongresové volby ve Spojených státech, kongres teď nově ovládají demokraté, oni fakticky nastoupí až v lednu do těch svých vedoucích funkcí, a už oznámili úmysl, který je ještě bláznivější než Macron, převést Ameriku na 100% obnovitelných zdrojů. To znamená zavřít doly, zrušit ropu, zrušit jaderné elektrárny a mít všechno jenom z fotovoltaiky nebo já nevím z čeho. Což podle mě to můžeme čekat, je otázka času, kdy tenhle ten bláznivý nápad, jakmile se chytí v těch amerických neziskovkách a v kancelářích amerického kongresu, se zase dostane zpátek do Evropy a zase tady v Německu, Francii i v Čechách se to bude tlačit v ještě extrémnější podobě, jako zpětná vazba. To nebude fungovat, ale trošku se dostáváme od scénáře. Nedávno byla velká schůze v Katovicích, že jo, která měla potvrdit a zpřísnit pařížský protokol, to je ten o těch emisích, a bylo krásné, že Polsko a některé další V4 země, řekněme, si tam s těmi ekologickými blouznivci, abych tak řekl, vytřeli zadek a vysmáli se jim. Polsko řeklo, že se svého základního zdroje, což je uhlí, nevzdá. Pak to byl prostě velký rachot, ale zaniklo to teď v těch nejnovějších událostech. Zaniklo to vlastně v globálních paktech, že jo. Petře, globální pakty. Dobrá. Globální pakty jsou v zásadě tři. Něco se podepsalo, něco nepodepsalo, o něčem se ještě nerozhodlo. Každý z nich má 1000 stran. Všichni vědí, že tam jsou hromady ničemností. Ta druhá strana, která propaguje, aby se ty pakty podepsaly a dodržovaly, tak ta vlastně jenom říká, že tam není napsáno nic, podepište to, protože to jsou samé bílé stránky, takže to vlastně nevadí. A je tady úplně jako zjevné, že lžou, protože kdyby to byly samé bílé stránky, proč by se to vůbec mělo podepisovat, že jo? Já mám osobně za to, že celá ta věc se trochu přeceňuje. A to sice z toho důvodu, že ten spor o globální pakty vychází z toho, že se budou dodržovat zákony. Jasně, jasně. A když se podíváme na svět posledních 5-8 let, země nedodržuje ani svoje vlastní zákony. Konec konců ani tu Lisabonskou smlouvu, kterou tak nefervy prosadili, už dneska ta Evropská komise nedodržuje. Porušuje ji při každé příležitosti. Takže to, že budou teď zase schváleny nějaké věci, ano, čekejme, že Evropský soud pro lidská práva bude vynášet celá nesmyslné rozsudky. To je možná něco, u čeho se mohli zastavit víc. A to, sice to se zdá, že letos byla série rozsudků, která fakticky uznamená zavedení šáry v Evropě. Nebo vidíš tohle podobně? Dobře, děkuji za tuhle poznámku. Určitě máš na mysli, ona to byla série, ale připomenem divákům možná to nejzákladnější. Elizabeth Sabadiš-Wolfová, rakouská, řekněme, aktivistka, která před nějakými, to se táhlo, 8 lety nebo tak nějak, kde si nazvala proroka Mohameda pedofilem, že jo? A teď se to táhlo až tomu Evropskému soudu a ten Evropský soud teda rozhodl, že o tom pedofilovi je zakázáno říkat, že byl pedofil. A to je zavedení šárie, protože, že jo, ono hrozně moc lidí si představuje, že šária je jenom o tom sekání rukou a sekání hlav a tak, ale šária má spoustu jaksi věcí, ona se týká všeho, ale jedna z úplně nejhlavnějších věcí, která se tím islámským právem prostě táhne jak červená nit, je, že islám se nesmí kritizovat, Mohamed se nesmí kritizovat, nesmí se jim vysmívat, Allah taky ne, že jo, prostě, a
tímhletím jako evropským rozsudkem, jakoby, už se v Evropě teda o tom pedofilovi nesmí říkat, že byl pedofil, no tak budeme to říkat takhle nějak, že jo, a budeme se jim smát. A těch rozsudků bylo víc, že jo, teď... Mně napadají, že dva evropské nejvyšší soudy, tuším, že německý a ty finský. Dětské nevěsty, co? Ano, ano, ty dětské nevěsty. No, to je taky, to je úplně nová věc, že vlastně německý soud rozhodl, že platnost sňatků má být posuzována podle zákonu země, kde byly uzavřeny, že jo. Což v podstatě znamená v Německu legalizaci polygamie a legalizaci 9-11 letých nevěst, pak když to bylo přijato kdekoliv jinde. Jaké to má, bude mít dopady, to je prostě samozřejmě šílené, ale ano, evropská justice se začíná řídit jaksi šariátskými pravidly, což je o důvod víc vystoupit z té šílené Evropské unie. Ale ono to má ještě takovou, tahle ta změna poměrů druhou věc, a sice, že ta kavárna nejen, že ztrácí ohledy a slušné chování a normální lidská pravidla, ale také ty vymité mozky se neprojevují jenom v politických hádkách, ale i v tom, jak oni sami jednají. Teď máme případ dvou Skandinávek, které uvěřily tomu, co se říká o arabských zemích, a zachovali se podle toho a nějak dopadli. Velice smutný příběh, že jo, Dánka a Norka. Odhlaveny, znásilněny, nevím, v jakém pořadí. To, že se to stalo, mě ani tak moc nepřekvapilo. Nakonec takových případů se v islámských zemích děje spousta, byť nevždy blondýnám ze severu, ale čeho, jezítkám, křesťankám se to děje pořád, místním. U nás jsme měli nedávno, pár let je to Hanku a Tonču, které jeli do údajně bezpečného Balučistánu, že jo, a pak tam byly několik let vězněny a jedna dokonce se stala muslimkou, jo, a teď žije v Písku a chodí v hijabu a má totálně vymatlanou hlavu, jo. Ale na tom marockém případu je mnohem zábavnější to, že se stal krátce před Vánoci a jaké byly reakce, řekněme, kavárny nebo evropských sluníčkářů. Já mám teď úraz, mám zlomenou ruku a proto jsem nemohl nic moc dělat, tak jsem seděl u těch Twitterů a pozoroval to a to, co tam vypuklo, jsou v podstatě orgie omlouvání té situace. Když v podstatě ti zase ty slunka střeštěné říkají, to se stává, to se může stát každému, to je přece normální a podobně. Mluvil jsem o tom s některými svými kontakty, řekněme z druhé strany, klidně rozumnějšími, a ty kontakty z druhé strany mi říkají, no jo, oni opravdu věří, že ti muslimové jsou hodní a proto takhle riskují, aby to sami sobě dokázali. Proč říkám takhle riskují? Sám jsem cestoval kdysi dávno v jedné mohamedánské zemi a jsem přírodovědec, biolog, znám pokokot lidí, kteří jezdí do těchto zemí. Ale tihleti lidi, když už tam jedou, tak ono existuje pár pravidel bezpečnostních, řekněme, které vám sice nezaručují, že se vrátíte, ale vysoce zvyšují pravděpodobnost, že se vám nic nestane. Ty pravidla byly ještě před 5-10 lety v každém bedekru. Dneska už ani v těch průvodcích nových vydáních nejsou, protože by to byl rasismus, že jo. Takže nikdy ne žena sama nebo ženy sami. Při nejmenším jednaku jedné z muží lépe, raději více, jo. 3 chlapi, 2 holky. Když se doporučuje místní vládou jít tam s vojákem nebo průvodcem, udělat to. Nikdy ne mimo hlavní turistickou sezónu, což se stalo taky teďkom, že jo. Trošičku se chovat, jako že máte peníze. I když je, jo, není to tak těžké a ukazuje to zase, málo kdo si troufne na toho, kdo má třeba konexe nebo možnosti se nějak bránit. Že jo. Tyhle holky porušily všechna tahle pravidla a já mám vážné obavy, že je porušily tak trošku na schvál, což je vidět z toho, že oni se ještě před tou cestou chlubili na svých Facebookích, že jedou do toho Maroka, že jo, do toho pohoří Atlas, proto aby unikli těm hnusným křesťanským nebo západním komerčním Vánocům a podobně, no, tak unikli jim, že jo. Ale to, že vlastně to lhaní o té situaci způsobuje, že lidi už ani nedodržujou naprosto bazální pravidla. Protože pozor, to nejsou jenom pravidla do islámských zemích, to je pravidlo v podstatě do každé chudší, divočejší země, že jo, někde v povodí Orinoka bychom asi dodržovali ta sama pravidla, jo. Ale to, že to multikulturní lhaní způsobuje, že ti lidi už nedodržujou ani ty základní věci, je prostě strašné a
krev těch holek fakt nepadá na ty čtyři kozomrdy. Krev těch holek padá na čestá evropská média, na evropské akademiky, na evropské novináře. Jednoznačně. Jej, tak teď. Teď já to otevřu a rozbiju kameru. To bude veliké. Teď by asi měla být nějaká hudební zneužka mezi tím. To necháme na něm, on to stejně bude střílet. Takže. Takže vše nejlepší do roku 2019. Na evropskou civilizaci a na vítězství. Jak jinak. Naschled.